Aviv. What are you dressed up as today? Snow White Dad. Snow White Daddy. I don't know, somebody's moving chairs, I think. So, Kachi, what are you dressed up as today? Krásná princezna. Je to princezna? Nebo co to je? Tak momentiček, my se zeptáme. Tak co jsi? Sněhurka. Tak kdo uhádnul, potom dostane odměnu, to je jasný. A jméno, tak každá sněhurka se nějak jmenuje, a ty se jmenuješ jak? Fifulka. Ano, to je krásný jméno. Tak, a ukážeš nám, to by se asi špatně tancovalo, a umíš jako sněhurka nějakou písničku? Mámo, táto, komu se je mys? Ano, to je z království. To ještě měli myši. A ještě něco? A počkej, umíš nějakou takovou malou básničku třeba? Ne. Jo, tady je dotaz, tady kolega do mě ťuká nohou, co dělají trpaslíci. Tady raději, že prý příště přivedeš, to je dobře. Takže já myslím, že bychom jim mohli zatleskat. Myslíš jako na tu představu? A co to tady přišlo? Kdo pak to je? Mimi. Ťaťa. Jarda? Káťa. Jo, Káťa. A za co jsi přišla? Prosím vás, jako nápovědu, jako mi to sympatické, ale teď už bez nápovědy a my se zeptáme, tak co pak si? Jsem první řada. No, jak bychom to všichni poznali, že jsi Mickey Mouse? Ano, děti to všichni poznali. Mickey? Jo, Minnie. Jo, to je Minnie, ona je tak malá, tak je Minnie, pojď se, neboj se mě. A umíš nějakou básničku? Oka, modré oko, nedávej u potoka. Oka, modré oko, nedávej tam. No, podle. Takže vidíte krásné masky. Tak další. A protože tady vidím, že jsou i z dalších světadílů, dojdu, neboj. Tak pojď.